Dobrý den. V tomto videu bych vám chtěla představit svou semestrální práci vypracovanou v rámci předmětu BMGA. Jako artefakt jsem si zvolila hlavolom Ježek v kleci. V první části semestrální práce bylo za úkol zrealizovat dvě bitmapy kombinující v sobě několik elementů, a to konkrétně mnou zvolený artefakt, hodné pozadí a mou osobu. Jako prostředí pro první bitmapu jsem zvolila listí, jelikož listí je bezesporu přirozeným domovem ježků. Obě bitmapy jsem vytvořila pomocí grafického editoru GIMP. V druhé části semestrální práce jsem pomocí programu Inkscape zrealizovala vektorizaci artefaktu. Vyzkoušela jsem všechny tři doporučené způsoby vektorizace, automatickou vektorizaci, vektorizaci překryvem i vektorizaci obtahem. A finální výsledek je kombinací všech zmíněných způsobů. Nyní se dostáváme k 3D modelu ježka v kleci, který jsem vytvořila v rámci třetí části semestrální práce. K jeho realizaci jsem použila Blender, kde jsem vytvořila zvlášť model ježka a zvlášť model klece. Tyto dva modely jsem nakonec spojila. Posledním úkolem bylo render 3D modulu zakomponovat do fotografie, k čemu jsem opět využila GIMP. Tak to by bylo ode mě v tuto chvíli vše a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a popřát pěkný zbytek dne.